je čas vyprávět příběh o tobě a mámě. No dobře, budu vyprávět, ale neřeknu, která z holek je máma. Fajn. To musíš uhodnout sama. Dobře. Pozměním některé osoby a události. To mě napadlo až teď. Uvidím, jak seš chytrá. Skvělý, Last Story se záhadou. Už můžeš. Takže začínáme s Emily, Summer a nakonec April. Tohle je Summer. Summer Hartleyová? Ano. Víš, co jsem nezažila? Co? Nestrávila jsem celý den v posteli s báječným chlapem. Dávají mi stovku za hodinu. Což je víc než za hlídání dětí, kterého mám vážně plné zuby. Wow! Cítím to stejně jako můj táta. Ne? Něčeho ne, se nebojím. Ne, bože! Chci si tě vzít. Spala jsem s Charliem! Věř mi, tati, nejsi šťastný.